V současné chvíli vlastně dojíždíme druhý týden vlastně celý tréninku mládeže venku, vždycky trénujeme podle těch aktuálních vládních opatření. V současnosti ve skupinkách po 12 jsme rádi, že můžeme mít na tom velkém sportovišti už víc dětí, že si můžou zahrát i ten venkovní florbal a myslím si, že to zatím probíhá celkem dobře, hlavně díky podpoře našich partnerských škol, to znamená trénujeme na Bítovské, na Horáčkově a taky tady na základní škole Jermenkova, která má super pro nás zázemí jak venkovní a také se nám tady podařilo teď dostavit halu. Takže asi musím říct, že zatím teda s tréninkama panuje velmi velká spokojenost. Tréninky hodnotím velmi pozitivně, trenéři se toho chopili dobře, tréninky jsou zábavný, děti podchází spokojený a podařilo se nám vlastně ke sportu vrátit téměř všechny naše členy, takže dobrý. Děti trénují většinou 3x týdně, tak jako trénovali vlastně v sezóně. Menší kategorie zatím 2x, chceme zapojovat tréninky další, ale už opravdu každý ten tým má svůj tréninkový proces pravidelný 3x týdně. Vrátili se nám téměř všechny děti, takže až na nějaké jednotky kusů v určitých kategoriích, ale ty důležité kategorie trénují téměř kompletní, takže doufám, že se vrátí ty ostatní a že se nám podaří na všech nejmenších kategorií nabrat další nový děti a všechno bude pokračovat dobře. Teď velmi těžká otázka, když se budeme moc vrátit do haly. Já samozřejmě doufám, že co nejdřív. Uvidíme, jak ty hygienická opatření budou pokračovat. My jsme připraveni se do haly vrátit vlastně ze dne na den. Ale myslím si, že to teď v následujícím měsíci nebo v tomhle měsíci květnu nebude. Takže budeme trénovat venku a jakmile to bude v nějakým rozumným počtu, tak se do té haly vrátíme, ale jsme rádi aspoň za tenhle ten venkovní prostor a organizované tréninky, ať už po těch 12 nebo jestli nám teď změní na 20 členů, tak budeme trénovat tak, jak to prostě jde.